Děkuji za přijetí pozvání do pořadu Dotazník. Tentokrát je to na téma člověk z Afghánistánu, naturalizovaný Němec, na akci aktivistické organizace Evropský mír, německy Pax Europa. Napadl jejich reprezentanta nožem, zapletl se do toho i policista, který pak na následky toho útoku zemřel. Ta společnost se hlásí k evropským hodnotám. Své hlavní poslání spatřuje ve varování německé společnosti před takzvaným politickým islámem. Ten napadený Němec pracoval předtím, než se stal aktivistou, jako novinář a krátký čas byl i tiskovým mluvčím konzervativní strany CSU. V letech 2013 až 2022 ho sledoval Bavorský úřad pro ochranu ústavy, neboť spojoval islám s fašismem. Byl několikrát odsouzen, ať už k peněžitým trestům nebo k podmínce, a to za urážku policie a za podněcování k nenávisti a hanobení náboženského učení. To jen pro ilustraci, o koho šlo. To téma dotazníku vlastně navrhuju zpracovat formou odpovědi na otázku, jak se vůbec díváte na problém těchto aktivistických organizací nebo i politických struktur, řekněme politických stran, které jsou v podstatě z nějaké části větší nebo menší nastaveny proti islámu, proti muslimům, proti v podstatě náboženství, které z hlediska jejich je nástrojem k uchopení moci v jejich zemích, ať je to Německo, Francie, ať je to Británie a tak dále a tak dále. Ty hnutí mají pro muslimy samozřejmě jeden velký jakoby problém, že oni píšou o islámu a muslimech a priori, aby je odsoudili vlastně. A není tam, a pracují, bych řekl, výhradně s těma negativníma emocema. A tím pádem tam nemůže moc vznikat dialog, když by, dejme tomu, oni s někým vedli. To je, bych řekl takhle stručně řečeno, ten pohled běžného muslima, jak já znám, buď konvertity nebo rodilí muslimy, co žijou v Čechách. To takhle by se dalo, řekněme, shrnout. Ta záležitost v tom Německu je samozřejmě tragická, protože ať je na muslimy útočeno jakkoliv, tak muslimové zkrátka nemají možnost obhájit tohle chování. A ten policista, ačkoliv byl vlastně představitel instituce a mohli by muslimové říct, že to nebyl civilista, tak on v té situaci podle mě byl civilista, protože on proti islámu nevystupoval. On zkrátka konal svoji práci. Takže tam by asi bez debat bylo lehce obhajitelný, že se jednalo o skutečně teroristický čin, protože on byl, z mého pohledu, jak já to vidím, v podstatě civilista, který by ve stejné situaci hájil zase někoho, kdo by ten islám mohl obhajovat. Jo? Takže to je na tom, bych řekl, nejtragičtější, že tam zemřel člověk, který byl zkrátka v zaměstnání. Ten kritik islámu, tam samozřejmě já nechci jako obhajovat násilí vůči nikomu. To je skutečně jako nepřípustný a o tom není potřeba jako vůbec vést debatu. Spíše problém, aby si Evropa a Západ uvědomil, když takovýhle hnutí fungují a ventilují tu svoji rétoriku, tak si představit toho muslima, který žije opravdu bez přehánění 24 hodin denně ve společnosti, kde zažívá třeba žena s šátkem, to zažívá opravdu denně. Teďka, dejme tomu, jsou různý období, kdy to téma toho islámu ustupuje. Za poslední roky jsme měli jiný témata a problémy, ale... Promiňte, co ta žena zažívá v šátku? Fyzický, verbální útoky. Jaké například? Hážu po vás kamínky, provokují vás, nebo vám nadávají, nebo vás nějak provokujou, komentujou. Tohle opravdu není nějaká floskule a hraní si na otloukánka. Tohle, jak jsem poznal muslimy v Čechách, muslimky, tak to mi potvrdilo spousta
muslimek, že se opravdu děje. Je to samozřejmě v menší či větší míře podle toho, jak ten islám zrovna je tématem. A teď možná, dejme tomu, je v úvozovkách klidnější období, ale migrační krize, 11. září, to skutečně není náročný. A když bych ještě k tomu jako doplnil, aby se opravdu jakoby Evropan představil ten každodenní život muslima, muslimky, ono někdy ten agresivní útok, který může být verbální nebo takhle lehce, řekněme, když po vás někdo fakt něco hází, ale neubližuje vám vyloženě, tak je to sice nepříjemný, ale aspoň vidíte, že toho nepřítele máte před sebou a víte, s čím se potýkáte. Ale já osobně třeba mám zkušenost s takovým jakoby psychologickým útokem, kdy ty lidi, vy víte, že jste problém, vy víte, že vás pomlouvají. A jsou to třeba lidi, co jsou kultivovaní, že to nejsou takzvaní ti dezoláti, kterým se jako posmíváme, protože nadávají a jsou slyšet. On ten útok je veden opravdu jakoby v latentní rovině nějak, že to vlastně si nemusíte uvědomovat. A vám to dochází až z nějakých situací z každodenního života. A to opravdu takhle, když se jakoby po kouskách furt nabaluje, tak to může dojít i k tomu, co se stalo v Německu. To znamená, že to je jako výstup z nějaké frustrace, z neschopnosti to řešit jinak, z nedostatku představivosti, jakým způsobem by mohl, řekněme, ventilovat svůj nesouhlas s chováním toho člověka, kterého nakonec napadl nožem. Jak vlastně k něčemu takovému může dojít? Je to tak, no. Je to zkrátka, ve vás se to hromadí. Je to, možná bych to přirovnal k něčemu, když, dejme tomu, Afroameričan byl problém, protože se narodil se špatnou barvou kůže. Tak je to tohle něco podobného, protože vy se toho nemůžete vzdát. Pro vás je to něco, co, na čem váš život je postaven. A řekl bych, že konvertita to může zkousnout, protože on zná ty kulturní vzorce a to prostředí a on trošku při té konverzi tušil, že se s tím bude potýkat. Takže on možná to víc snese, než to ten rodilý muslim. Ten zkrátka se najednou jako ocitne v jiném prostředí. Jo. A to, co odmala zažíval jako běžnou normu, a nemusí to být muslim, co by vyrůstal v muslimském bratrstvu. Prostě ten islám je přiznaně brán jako kladná věc, nebo minimálně norma kulturní. Tak ten člověk najednou dostane takovouhle reakci a ta je na něj jako přímo namířená. A tam já je nechci obhajovat. To samozřejmě, že ne. Jak jsem řekl na začátku, je to nepřípustný násilí. Pokud není stav války opravdu, tak není možný, aby někdo někoho napadal, protože něco říká. Ale jenom to, že s tím nesouhlasím a my, dejme tomu, nebudeme souhlasit, to se asi bych řekl shodnem, tak měla by tam být nějaká rovina, kdy vy přistoupíte na nějakou logiku, která k tomu agresivnímu a násilnému činu vede. Mm-hmm. U toho Němce, integrovaného Afgánce, původem mám, myslím, v Německu rodinu, děti, manželku. Teď si jenom nejsem jistý jeho žena, jestli je Afgánka také, nebo jestli se jedná o někoho jiného, jako jiné národnosti. V každém případě téma integrace je nesmírně důležité, protože to je taková jakoby alfa omega řečnické cvičení, že usilujeme v případě obecně migrantů, jakýchkoliv migrantů, i Čech, kteří emigrovali do Německa, aby se v podstatě integrovali do té společnosti, stejně tak, jako když se Němec ocitne tady v Čechách, tak se očekává, že se integruje tady v Čechách.
Na to existuje názor velmi přísný a velmi nevybíravý jistého Petra Pelikána, arabisty, který říká, že integrace je k ničemu, že jediná možnost je asimilace, protože ta asimilace znamená právě přijetí všech kulturních norem a tak dále, a tak dále. Že integrace je v podstatě jenom formální vždycky, protože prostě to jinak ani být nemůže. To znamená, že se přijmou nějaká zákonná pravidla, nějaké normy, ten dotyčný se nějak naučí řeč na nějaké úrovni, akceptuje zákony v té dané zemi do jisté míry, tak aby vlastně přežil, aby nebyl stíhán za to, že chodí na červenou na přechodu, nebo že nemůže chodit s velkým mečem uprostřed náměstí prostě a mávat s ním okolo sebe a tak dále a tak dále. Když si z toho budu dělat srandu, když to řeknu vážně, tak ta integrace spočívá v tom, že on si zachová svou vlastně identitu, tu původní, to znamená dál žije ve svém nějakém kulturním stereotypu, ale zároveň přijímá stereotyp té dotyčné země, ve které žije. Ptám se, je vlastně reálné, aby integrita byla v podstatě naplněním té představy toho soužití lidí s absolutně tvrdím, absolutně odlišných kultur? Protože když si vezmu právě Afgánce, kteří zažívají mnoho desítek let vlastně konflikty na nejrůznějších úrovních, jsou to jako velice drsné záležitosti. V řadě případů se můžeme bavit o masakrech, o plošném bombardování a tak dále, o teroru permanentním, o znásilňování, o majetkové likvidaci prostě těch lidí, o intenzivní sekularizaci, o intenzivním náboženství, které se tam zase zpátky teďka vrátilo. Tak pokud člověk vzejde z této země, narodil se tam, jeho rodiče se tam narodili, to prostě Afgáneci vším všudy, že i s tou tradicí, že oni se nikdy nevzdali, že oni vždycky bojovali prostě a nikdy se vzdát nehodlají, tak jak se takový člověk může integrovat? Se omlouvám za takhle teda široký záběr. No, vy jste řekl, mám pocit, slovo, že vy si ponecháte svoji kulturu a tolerujete tu, ve které žijete. Já si myslím, jednak ty pojmy integrace, asimilace, oni pracují s abstraktním člověkem. Řekl bych, že když to budeme mluvit v nějaký politický rovině a těch institucí a těch nástrojů, jak toho člověka v uvozovkách tvarovat, tak tam zkrátka nikdy nedojdete do toho jakoby konce, kdy mu vidíte do hlavy a řeknete si, co tam teda se odehrává. A tím bych navázal na to slovo tolerance. Já si myslím, že to je velmi přesné, protože občas se to zaměňuje s respektem. Ale když budeme mluvit o náboženství, což je specifický systém myšlenkový, který funguje na dogmatech, a tam není ta pluralita. A tím pádem, ať to zní nehezky, on jeden ten vyznavač toho náboženství z těch třech, on toleruje ty dvě zbylé. On je z principu nemůže respektovat, protože by popřel tu svoji. Takže to by byl tím pádem problém vlastně. Protože my momentálně žijeme v pluralitní společnosti. Minimálně o tom mluvíme. Občas přeskakujeme ke křesťanství a jindy zase k osvícenství a možná si Západ neuvědomuje tu nekonzistentnost v tomhle tom, protože on nemůže být obojí. A možná proto máme všechny tyhle ty problémy. To, takhle by se to možná dalo říct. Asimilace, jak teda jste citoval Petra Pelikána, to je tak jako, když člověk vidí ty situace a to, jak se to všechno děje a vyvíjí, tak on má jakoby pravdu samozřejmě, protože tím by se to vyřešilo. Jenže to byste musel integrovat nebo asimilovat někoho jiného a ne muslimy. To tady možná budu vlastně museli moc neobhajovat, ale aby jsme si nalili čistého vína, když mluvíme o islámu. Islám a řekněme tomu katolíci, tyhle ty
tyhle ty myšlenkové systémy zkrátka jsou poslední izmy, co jsou v opozici vůči konzumní společnosti. A kdybychom je chtěli asimilovat, tak oni by museli přijmout opravdu něco, co by je naprosto kontaminovalo, a to se zkrátka nestane. Nebo můj názor je, že se to nestane. Jediná šance je integrace. A tam už teda samozřejmě je ten problémový prvek toho, o čem se vlastně mluvíme, o jaký míře toho osvojení a tolerování toho místního tam probíhá. Protože opravdu v těch politických debatách to opravdu funguje naprosto v abstraktní rovině. Je to něco jak Thatcherová nebo Hannah Arendtová mluví o abstraktním člověku, tak je to v podstatě podobný. Těžko říct, co se opravdu odehrává v těch lidech. Aby jsme tady teda řekli zase nějaký závěr nebo něco, aby jsme se trošku toho abstraktního i neskončili v abstraktním nějakým popisu. Aby jsme byli zkrátka na nějaký neutrální nebo na nějakém kompromisu a mohli aspoň žít v něm, tak to zkrátka bude muset obnášet hodně práce pro muslimy, ale částečně by i ten Západ měl něco na sobě změnit, protože ta současná situace je taková, že řekl bych, že progresivismus je to, co žene muslimy do extrémních nějakých názorů. Tyhle ty hnutí, o kterých vy mluvíte, nebo o čem se to vlastně byl ten důvod té naší debaty, oni jsou sice jako hluční, ale já za posledních, dejme tomu, 10-15 let nevidím zas tolik prostoru v médiích a v tom veřejném prostoru vůbec, že by mě nějak atakovali. Jo. Vás jako muslima, myslíte? Ano. Ty ataky, o kterých jsem mluvil já v té předešlé odpovědi, ty se týkaly vlastně od běžného obyvatele toho Západu. Ale to, co skutečně rozmíchává v lidech, a když teda je debata o muslimech, nějaký emoce, tak je podle mě progresivismus. Uh-huh. Já sám vychovávám dvě děti a mě nějak neznervozňuje kritik islámu. Když by to bylo, dejme tomu, kultivovaný nebo zajímavý nějaký pohled na islám, na integraci, nemusíme to nutně jako furt tu debatu tak hnát do takových těch konfrontačních témat, tak to není vůbec jakoby pro muslimy, bych řekl, problém ty debaty vést. Mm-hmm. Mnohem horší je představa, že vaše dítě chodí do školy, kde se oslavuje Halloween a vy tam vidíte naprosto jasný prvky okultismu a satanismu. Hned druhý téma je identitární krize a menšiny a výklad vlastně identity. To je opravdu něco, co ty muslimy víc žene k tomu, aby, dejme tomu, oni možná nebudou ty učitele zabíjet jako ten Afgánec v Německu toho aktivistu, ale minimálně budou v nich zalévat semínko toho něčeho, nějakého postoje, který se bude vymezovat. A kam to ale doroste, to skutečně dneska nejme, protože ten progresivismus tady už nějakou dobu je, ale furt je to ještě v takový, řekl bych, na začátku. Já zkrátka z mojí zkušenosti ještě nepociťuju, že by ta tradiční společnost byla opravdu v nějakém úpadku a mizela. Myslím si, že ten progresivismus je stále ještě na začátku a převažuje tradiční společnost a tradiční vzdělávání, hodnoty a tak. Jste optimista. Děkuju. Nicméně já se ještě vrátím zpátky k té organizaci, která se jmenuje Pax Europa, Evropský mír. Oni se teda hlásí k evropským hodnotám a spatřujou svoje poslání ve varování německé společnosti před takzvaným politickým islámem. Připomínám to téma, tu otázku z toho důvodu. Ostatně jsme se o tom bavili ještě před začátkem natáčení.
kdy jsem si i já ujasňoval, o čem se vlastně budeme bavit, že pokud správně chápu evropský hodnotový systém nebo evropské hodnoty, tak vlastně se v tom pak trošku ztrácím, co vlastně ty evropské hodnoty jsou, protože na jedné straně je to sekularizace, tolerance, politický systém, řekněme, bezpečnost pro všechny, bez rozdílu a tak dále, velká tolerance té společnosti, ochrana těch slabších a tak dále. Takže samé krásné věci, které jsou opravdu jako hodnotné, smysl to má, je to následování hodné. Problém vidím ale v jedné věci, a to v ceně Karla Velikého, kterou se oceňují Evropané, kteří se nejvíc zaslouží o Evropskou unii. A ta cena se vztahuje teda k jistému panovníkovi jménem Karel Veliký. A když se podívám do dějepisných análů, tak zjistím, že je to vlastně zakladatel západní civilizace. V podstatě od něj se to datuje, to znamená plus minus 1000 let zpátky. A ta západní civilizace jim v podstatě jakoby založena, on to tak neřekl, že založil západní civilizaci, to řekli samozřejmě lidé o mnoho set let později, tak on ji založil tím způsobem, Franskou říši, že v podstatě christianizoval území, kam došáhl. Myslím, že se zastavil někde v Sasku, do Čech už nepokračoval. Osobně, když jsem se pokusil to malinko studovat, tak jsem zjistil, že to probíhalo ohněm a mečem, občas nějaké vydírání, nátlak a tak dále. Nemá smysl to rozebírat, je to téma opravdu velmi obsáhlé a široké. Nicméně, obecně se dá říct, že to proběhlo dost drsně, dost jako nevybíravým způsobem. A kladu teda otázku, že pokud organizace, aktivistická organizace, která se hlásí teda k evropským hodnotám, tak se musí tím pádem hlásit i k odkazu Karla Velikého. A hlásit se k odkazu Karla Velikého pro mě znamená, že se hlásí i vlastně k metodám Karla Velikého. To znamená, že pro dobro věci můžu sáhnout násilí. Prosadím silou například křesťanství. Jo, v tom svém pojetí. A za to pak dostanu jako Evropan cenu, protože vlastně se o to snažím taky. Takže z mého úhlu pohledu vidím rozpor té aktivistické organizace, která tvrdí, že ten hodnotový systém je takový, jak jsem ho předtím předeslal, než jsem začal mluvit o Karlu Velikém. A rozpor spatřuju v tom, že jaksi to nejde dohromady. Mně to připadá pokrytecké. A pokud to připadá pokrytecké mně, považuji se za Evropana, tak si myslím, že o to horší to bude pro například integrovaného cizince, který si toto může uvědomit, nebo to může i vědět, může tomu i rozumět a odmítá to akceptovat. Netvrdím, že to je zrovna případ toho Afgánce, který zaútočil Mannheimu, ale může to tam nějakou roli hrát, i skrytou. To znamená muslim a pokrytectví západu. Taková otázka pro mě z toho vyplývá. A zda jsou si podle vás ti lidé, kteří kritizují muslimy, islám, nazývají to politickým islámem, varují před uchopením moci islámskými náboženskými organizacemi, které rostou jako houby po dešti, všude budou stát mešity, všude se budou zavírat ulice, protože se tam budou modlit muslimové, že, a tak dále, tak zda to má nějakou logiku, prostě ta otázka, podle vás. Jak zní otázka? Jsem říkal, trochu ztratil v tom. Tak ještě jednou, možná jsem to zmotal já, se omlouvám. Ta organizace Mír pro Evropu nebo Mír v Evropě se hlásí prostě k hodnotovému systému v rámci Evropské unie. Mají to přímo takhle evidované i na svých stránkách, to dám ještě do odkazu přímo pod to video. Tak se podle mého názoru hlásí i tím pádem ke Karlu Velikém. Tu už nebudu opakovat tu tezi o Karlu Velikém. A já v tom spatřu rozpor. To znamená, že pokud Karel Veliký páchal násilí, aby v podstatě vytvořil Franskou říši a v podstatě položil základy západní civilizace a do jisté míry Evropské unie přeneseně, za což jsou významní Evropané odměňováni cenou Karla Velikého, tak jak to mají pak muslimové vnímat, když v podstatě se jedná o zrod postavený na násilí, o zrod jako systému, o zrod evropského prostoru, evropských států.
že za Karla Velikého vlastně se jednalo o christianizaci a monarchizaci mimo jiné taky, takže nešlo jenom o náboženství, asi šlo daleko víc o mocenské uspořádání a systém. Ale jak to má vnímat muslim? Co je ta evropská hodnota vlastně? Je to to porozumění, tolerance, je to, řekněme, nějaká vstřícnost vůči ostatním, anebo tam může cítit právě jakýsi donucovací prvek ve stylu Karla Velikého, který se s tím fakt jako nepáral? Tak muslim, bych řekl, chápe tu rovinu, která směřuje k tomu Karlu Velikému, jak jste popsal. Protože islám mnohdy nedělal nic menšího, muslimové nečinili nic menšího než on. Nicméně to, jak se dívá na Evropu nyní a proč sem jde, proč tady chce žít, tak pochopitelně on vidí tu osvícenskou Evropu a tu moderní, kde ten dogmatický systém už nefunguje a naopak si myslí, teď to je ta pluralitní Evropa, o které se píše a vidím ji na fotkách a tu chci vidět, tam chci žít. To bych takhle stručně řekl, ten jeho pohled. On si je vědom toho té minulosti, ale zároveň si je velmi dobře vědom, že je to minulost a on jde do Evropy moderní, současné. To, že v ní je ale rozpor, který jsme vlastně xkrát zmínili v těch předešlých otázkách, to on asi taky tuší, protože dneska už všechno všichni víme, všechno se xkrát probere, že nemůžeme dělat, že nic jsme nevěděli a nečekali. Každopádně znáte to, teorie je hezká, ale život vás zkrátka vede nějakými cestami a vy se musíte rozhodovat, ekonomické důvody, rodina, x důvodů zkrátka, tak on prostě přijme to riziko a možná, že ani riziko ne. On je dost možný, že lidi z východu jsou naivnější, že oni to možná, ta psychologie té osobnosti lidí z východu je opomíjená a my tak trochu opět hovoříme o abstraktním člověku, který nějak tak trochu je všude stejný a vidí věci, chápe kulturní vzorce a tak. A možná tohle nám nedochází. Možná, že například jak na východě v muslimském světě nefunguje ironie nebo jiný humor je, to jsme taky se o tom bavili někdy, to jsou všechno vlastně témata, které by mohly Evropanovi říct, že se zkrátka lišíme. A tím pádem z toho vyplývá, že jak vidí Evropu třeba Afričan nebo člověk z Blízkého východu, je jinačí, než to vidíme zkrátka my, co tady jsme. A on může skutečně vidět ulice dlážděné zlatem a nabíhá sem s představou, která se absolutně nemůže realizovat. A stejně tak, jak vidí tu ekonomickou rovinu, tak možná podobně se idealisticky dívá na tu pluralitní společnost, nebo tohle ten aspekt té západní společnosti, že ho tady obejmeme a budeme štěstím bez sebe, že tu je. A možná bych tenhle ten model toho člověka z východu viděl v rovině ne té problematické imigrace, která je ta masová, ta opravdu jako problematická, co se děje teďka, nebo děla před, dejme tomu, 10 lety. Tohle se může stát právě i v té rovině přirozené migrace, což byl ten případ toho Němce, kdy vlastně nikdo z těch institucí v Německu nemusel indikovat nějaký problém. Mohli si vlastně všechno říkat, OK, tohle bude člověk, který zapadne, bude mít rodinu, bude pracovat a tak dále. Očividně ne. No,
Mně tam zůstává pořád ten Karel Veliký, zdůrazňuji to, akcentuju to z jednoho důvodu. Jak jsem zmínil, v Evropské unii je udělována cena Karla Velikýho, takže ono to není až tak úplně jako zanedbatelný. A ta cena je nejvýznamnější v Evropské unii, jednoznačně. Takže tvrdím, že pokud někdo je oceněn takovouto cenou, tak se tím pádem odkazuje i k tomu zakladateli toho hodnotového systému. A ten hodnotový systém, kromě toho, že tam byly ty krásné, nádherné věci, jako systém, uspořádání, náboženství, monarchizace, to znamená ten vládní systém nebo vládnoucí systém založený, tak a zkulturnění a vlastně odklon od pohanství, sjednocení Evropy, že? To jsou ty hodnoty. A ten muslim, Afgánec, těžko říct, jestli o tomhle mohl přemýšlet, jestli to věděl, jestli to nějakým způsobem vnímal jako problém, ale připadá mi, že míra rozporu mezi tím, co se tvrdí, co je vlastně ten hodnotový systém u nás, právě ta tolerance a tak dále, tak je v přímém rozporu s hodnotovým systémem, na jakém základě položil Karel Veliký svou říši. To, co jste řekl, že to samé dělali muslimové, to samé dělal kdekdo na celém světě, bez výjimky, to je pravda, ale nevím, kde na celém světě jinde udělují cenu, třeba cenu velkého chána Čingischána nebo něco takového za rozvoj Mongolska, to o tom nevím teda, že by se udělovala cena. Možná jo, můžeme to zkusit pak zjistit. V tomto kontextu třeba jestli muslimskými zeměmi je některá, která uděluje cenu nějakého významného bojovníka, třeba Saladina, že generálové nějaké muslimské armády dostávají cenu Saladina, to je blbost, to se neděje nic takového. Takže tam vidím já rozpor a rozdíl mezi těmi kulturami. Jo. U nás se prostě hlásíme k 1000 let starému chlápkovi, který prostě něco udělal. Tvrdím, že to udělal dost drsně, dost nevybíravě. Zároveň byl nesmírně schopný, to jako klobouk dolů, co dokázal, to bylo mistrovský dílo. Nicméně já si nejsem úplně jistý, jestli je to až tak následování hodný, až tak obdivuhodný. Já se obávám, že to byla čistě jenom taková jako účelová záležitost zájmová z jeho strany. My jsme z toho udělali kult. Muslim by mohl přijít a říct, hele, jako to myslíte vážně? To je ten váš hodnotový systém? Já chápu, kam jako míříte, ale mám velké pochybnosti, jestli Evropan si dokáže tohle, kam vy směřujete, si takhle jako přiznat. On, ta současná Evropa, nebo západní svět, když budeme klidně mluvit, i euroamerická společnost, ona je postavená na tom rozporu, na tom relativizování, na tom eklektickém mixování si toho menu, jak se zrovna hodí. To prostě já už beru jako realitu a když si přečtete, dejme tomu Jasperse, třeba jak v roce 1930 popisoval duchovní stav doby, tak se jmenuje ta jeho kniha, tak on tam mluví o globalizaci v podstatě. To je tak současný v některých částech toho textu, že vás to prostě nepřekvapí, ale problém je ten, že Jaspersové vymřeli a zbyly ty hodnoty, které se opravdu relativizují. Ten proces je dlouhodobý a když samozřejmě ty generace odcházejí a rodí se noví, tak sice ty generace jsou propojený. Ono to není tak, že by vždycky, nikdy se to tak schematicky popisuje, když jedna generace zemře a najednou se narodí druhá. Oni jsou propojený a každá se učí od té druhé. Jenže západní společnost už v tom modelu jede dost dlouho a ačkoliv jsou generace propojený, tak se to ztrácí. A vy ten cyklus prostě za nějakou dobu zákonitě jakoby dojedete v nějakém módu, který je, dejme tomu, ten tradiční. A to relativizování opravdu je stále víc v popředí a stává se naprosto standardní výbavou myšlení a bohužel i praxí, protože tohle to je vlastně důkaz toho, že to je opravdu už jako praxe. Že nám to nepřijde zvláštní, že máme, takhle jak jste to popsal vy, cenu někoho, kdo je v rozporu s tím, co dneska říkáme.
jednota v mnohosti. To je hezká floskule, ale tohle, to, na co vy narážíte, vlastně je nesmysl zastávat, když byste chtěl oceňovat tímhle tím člověkem někoho. A muslim, ať už konvertita nebo ten rodilý, on, to jsem taky říkal v tom minulém rozhovoru, on neprošel tímhle s tím, on je paradoxně konzistentnější. On není tak jako renesanční člověk. Možná bychom našli v historii osobnosti a momenty Andaluzy a podobně, to už známe, ty mantry, jak se furt omílají, to není potřeba zmiňovat. Ale zkrátka, renesančnost muslima by, dejme tomu, taky šla nějak, jakoby, aby jsme nebyli ty muslimové furt tak pozadu vůči tomu západu. Ale zase, když bychom to řekli bez příkras, ten západ má to osvícenství a tu renesanci. Islám mocné a on zkrátka je trošku rigidnější, tradiční, patriarchální a tak dále. Takže on, když sem jako přijde, tak dejme tomu, když to takhle bude, uvidí popsaný, jak jste vyřekl, tak bude minimálně zmatený a nebude moc chápat, co si z toho má vzít a jaký signál mu ta společnost vlastně dává, když to přesně takhle nesedí. Uhum. Ještě tam zmíním jednu věc. Nakolik podle vás lidé, kteří přicházejí ze zemí typu Afghánistán a tak dále, na těch zemí, kde probíhají boje a budou probíhat, ono to asi nebude tak úplně jako jednoduché, ať se jedná o země Blízkého východu a tak dále. Dneska mám pocit, že snad se bojuje úplně všude, teda mimo jiné, tak a dlouho, tak ti lidé, kteří přicházejí do Evropy, do střední Evropy, Německo, nebavíme se teď vůbec o Francii, bavíme se o Německu, tak tam je obrovská skupina turecká, no, migrantů, původních gastarbeiterů, že, kteří tam vlastně budovali Německo snad zhruba někdy od nějakých 60. let. A teď tam tvoří velice silnou muslimskou komunitu tureckou. A je zajímavé, že tam se konflikty dějí pravděpodobně i ve vztahu k německému obyvatelstvu, ale velmi často se dějí konflikty uvnitř té komunity. Jsou to důvody, které pramení z pohledu právě toho, co jste řekl, toho rigidního pohledu na uspořádání rodiny, koho si má dcera vzít, koho si má vzít syn a tak dále, kde budou žít a co budou dělat a tak dále. A končí to někdy dost jako drsně, dost jako nehezky a jsou z toho obrovský problémy. Ta německá společnost pak může být z těchto důvodů, že to samozřejmě nějakým způsobem vnímá, dost nervózní, protože je to trošku divočejší model než to, co praktikují běžní Němci. A když se potom do této společnosti přimíchají například Afgánci, kteří zažívají už, já nevím, 50-60 let takové víceméně konflikty, které nemají konec, tak ten člověk není tak starý, takže on vyrostl za války a pravděpodobně asi utekl před válkou, aby tam nemusel žít, aby tam nevychovával svoje děti, tak utekl do země, která se ale do jisté míry podílela na útoku na jeho zemi. Jo? Která se podílela do jisté míry na vyzbrojování jiných zemí, logistice, aby mohly probíhat konflikty, ať je to, já nevím, Izrael a Palestina, ať je to Sýrie, ať je to, já nevím, kde, je to všude možně, Libie, samozřejmě, Irák a tak dále. A ten Afgánec, ať je jakýkoliv, tak to, že se integroval, znamená, že mu to myslí, že se nějakým způsobem dokázal uplatnit v té společnosti německé, asi byl dostatečně, a je, doufám, a teďka mám pocit, že žije, že ho nezabili, že ho jenom postřelili, takže pravděpodobně dosáhl nějakého vzdělání, nevím, to jsem o tom žádnou informaci blížší už nesehnal, takže mohl tyto věci všechny vědět, zjistit. A já se jenom ptám, proč ten Afgánec do takové země vlastně emigroval, nebo migroval. Teď mu přece muselo být jasné, že jde do země, která se sice tváří velmi vstřícně a velmi pluralitně a velmi tolerantně, ale v podstatě
ten odkaz toho Karla Velikýho tam v ní pořád žije, na plný pecky prostě. Jo? My jsme páni a vy nás budete poslouchat. Když to ještě rozšířím, abych to uvedl do úplného kontextu, tak vy máte bohatší zkušenost ve spolupráci s Němci, rodilými Němci, já jenom z části. Ale zatím jsme se shodli pouze v tom, že samotní Němci, jak se koukají na ostatní, neseme poměrně nelibě. Jo? Jak to může vnímat potom člověk typu Afgánce se svou mentalitou, kulturou, tradicemi, náboženstvím, přístupem k životu, snažící se nějakým způsobem o uplatnění v té společnosti, ekonomickou nějakou rovinu, samozřejmě to tam je potřeba také do toho připočítat. Jak to může vnímat? To pro něj tam musí být úplně nereálný v podstatě. V té otázce nebo v tom popisu u vás je vícero jakoby aspektů. Já bych třeba možná jen tak jako lehce naťuknul jednu věc, že my teďka vedeme debatu o islámu a muslimech a integrace a tak dále. Ale vy jste tam několikrát zmínil, že ty lidi chodí nebo žijou, v případě toho Afgánce vlastně to jsou desetiletí, v zemi, kde je konflikt a opravdu nelehký život. A tam je potom vlastně spíš otázka nějaký psychologie osobnosti. A to náboženství by tam mohlo být třeba až druhotnej nějaký prvek, který, nebo aspekt, jak ten člověk bude reagovat. To mi přijde, že se často v těch debatách vlastně buď opomíjí, anebo spíš prohazuje to pořadí. Takže to by bylo možná dobrý mít na paměti. Potom jste mluvil o tom, proč jsem teda jde, když to všechno ví. Tady, já nejsem odborník na migraci a myslím si, že to tom Petr Pelikán v těch rozhovorech u vás a i jinde hovořil. Ty lidi možná zkrátka nejsou tak religiózní, jak si my myslíme. Protože my zase vytváříme zkratku. My jsme sekulární, máme osvícenství, humanismus, renesanci, blablabla. Tím pádem oni to neměli, oni jsou ti religiózní. Ale to je velká iluze. Možná, že když sem jde třeba ten Afgánec nebo kdokoliv jiný, on možná není o moc sekulární než my. On má rád tu konzumní kulturu. Proto se možná jde. A tudíž ten člověk na začátku té své cesty do Evropy není až tak jiný než my tady. Jenže on, dejme tomu, když bych měl pravdu v tom, jak je naivnější, sem přijde a narazí vlastně. Protože teďka ten jeho sen a iluze tady najednou dostává jeden náraz na realitu za druhým. Tak v ten moment v takových situacích člověk se přimkne k tomu, co ho skutečně tvoří. To, co má vnitřně v sobě, kulturně, hodnotově. A co udělá člověk, který je ze země s tradiční kulturou. On nebude jako my, dejme tomu, nějak tak pragmaticky to vytěsňovat, relativizovat. Řekne si, důležitý je, že mám na nájem, mám rodinu. To je, bych řekl, evropský pohled. Půjdu do hospody, dám si 10 piv, to bude dobrý. Třeba jasně. Drogy, různý ty únikový způsoby, jak dneska lidi žijou, prostě koukají na videa, YouTube, vlastně všechny tyhle ty platformy vám umožňují, jak uniknout z té hlouposti, v který jako žijeme. Člověk, který není ale Evropan, tak ten to neudělá. Nebo bude to pro něj obtížný udělat. Protože tyhle ty věci, tyhle ty návyky se nenaučíte ze dne na den. To opravdu musíte v těch zemích žít, abyste to udělal. A to zase hovořím vlastně v neprospěch vůči integraci. Tito lidi jsou prostě náchylnější k tomu, co se stalo. Protože ten stres a tu obtížnost, tu existenciální obtížnost řeší ne vždy, těch útoků není tolik, ale vidíme, že jsou. Takže
u nich je to zkrátka pravděpodobnější. Já když se vrátím ještě k tomu útoku na toho aktivistu německého, tak tam se jednalo o v podstatě akci v Mannheimu, kde oni prezentovali ty svoje teze. Opět připomínám, že odkaz na tu organizaci dám do popisu pod video, takže se to každý může nějak dohledat a prostudovat. Mají poměrně obsáhlý textový aparát, proti čemu jsou a proč a jaké mají cíle a jak těch cílů chtějí dosáhnout a tak dále. A díky tomu, že jsem tady natáčel debatu Petra Pelikána s Martinem Konvičkou, už je to teda hodně dlouho, tak mám pocit, že se to od sebe nějak zásadně neliší. Myslím, postoje Martina Konvičky a lidí, kteří jsou proti islámu v České republice a této aktivistické organizace. Jak jsem navíc zmínil, tak ten dotyčný člověk byl pravděpodobně i souzen, odsouzen za nejrůznější různý provokace, urážky a tak dále. A to nejenom teda, jak se zdá, v rámci náboženské nesnášenlivosti nebo snad i rasové, ale ku podivu i se navážel vlastně do systému přímo německého útoku na policii a tak dále. Mně tam z toho vyplývá jedna věc, že ta aktivistická organizace svůj obsah staví na provokaci a zaštiťuje se, řekněme, moralizováním toho, co je správné. Takže jsou velmi ideově vyhranění v podstatě. Odvolávají se na toleranci, ale zároveň toleranci nehodlají pěstovat, protože, jak se zdá, jsme zase zpátky v tom pokryteckém módu tolerance jenom pro někoho a jenom někdy a jenom za určitých podmínek. Ten Afgánec navíc zaútočil nejprve na toho aktivistu a až když se do toho připlul ten policista, tak zaútočil i na něj, toho zabil. A proč to říkám? On nezaútočil nejprve na policistu, on nezaútočil na nějakého náhodného kolemjdoucího, nebyl to prostě šílenec, který mu hruplo v bedně a jen tak beze smyslu začal vraždit lidi kolo sebe, to by se podobalo spíš tomu útočníkovi na Filozofické fakultě v Praze, který tam pozabíjel spoustu lidí, aniž vlastně člověk nechápe vlastně důvod. Jo, tam se to nedá vysvětlit. Tenhle ten člověk, který zaútočil na toho aktivistu, tak ten důvod tam byl víceméně asi zřejmý. Na násilí jako takové odsoudíme, řekneme, že to je špatně. Ale lze to pochopit. Jo, motivace je víceméně nějak pochopitelná. Co se děje ve společnosti, jako je německá, když se tam odehrávají takovéhle věci? Jak ta společnost rozdýchává organizace, jako je tato německá aktivistická společnost, která takzvaně bojuje proti politickému islámu? Jak jste řekl, že mám zkušenost s Němci osobní, tak já pochopitelně nemám zkušenost s těmi lidmi, to je samozřejmé, ale právě na vlastní kůži jsem poznal, jak ten obyčejný Němec, který zkrátka není nenávistný, není žlučovitý, toxický, co by prostě ty lidi kolem sebe nejradši odvez v nákladním vlaku někam. Já jsem si všim, a bylo to v době migrační krize, opravdu před 10 lety, kdy to bylo skutečně napjatý, tak jsem si všim, že oni jsou v takovém módu, kdy se opravdu bojí říct svůj názor, protože zvenku se pěstuje ten etos té plurality, ale ten běžný Němec vidí tu praxi, která zkrátka neumožňuje už tu pluralitu pěstovat, nebo naráží na nějakou hranici. A teď on, ten běžný Němec, opravdu najednou je ve schizofrenní roli. Bojí se říkat navenek nějaký názor. Je to vlastně podobné, jako by třeba dneska, když známe ty témata za poslední 4 roky. A to bylo vlastně zvláštní. Z mý pozice, kdy jsem byl vlastně ten, nebyl jsem ten typický Čech, protože díky tomu svému náboženství jsem byl do toho nepřímo zapojen, tak mi ho ale bylo líto, protože ten žitý život vám ukazuje reální životy lidí, reální situace. A tam najednou vy zkrátka
nemůžete nepochopit na druhé straně ty lidi, proč něco říkají. Ta praxe zkrátka tyhle ty lidi, jako byl ten aktivista, dá stranou a vy uvidíte tu realitu, tu členitost. A je to zkrátka těžký vlastně s nima nesympatizovat. I když oni svým způsobem zastávají názory, co jsou proti vám, jo. Ale ta politika zkrátka zjednodušuje, schematizuje pohled a obraz. Ale každodenní život vám ukáže, že ten člověk proti vám je tak trochu odrazem vás samého. Promiňte, to znamená, že ta aktivistická organizace v podstatě odráží skutečný postoj Němců? K cizincům, k jinověrcům? No, já bych se nedivil, kdyby svým způsobem, jo, protože když jsem řekl, že jsem viděl tu obavu mluvit pravdu, tak oni pouze představují tu extrémní a tu hlučnější verzi toho názoru. Ale když ty emoce trošku jakoby opravdu budete schopný odfiltrovat, tak on prostě ten postoj nemůže být jinaký. Jiný, jo. Dejme tomu, ten běžný Němec nechce vyloženě ten islám tak jako pranířovat a úplně ho zatratit. To ne, protože ten běžný Němec, když by teda se aplikovala ta moje verze, že uvidí tu členitost a tu reálnější, ten reálnější obraz té společnosti, tak on bude mít sousedy, ty Turky, co tam jsou, ve škole bude mít, jeho děti budou mít spolužáky, muslimy, jeho děti možná budou mít vztahy s muslimy, budou mít přátelé, jo. To vás tak zaháčkuje a tak jako propojí s tou společností, že vy nemůžete myslet tady tím způsobem jako ten člověk. Na druhou stranu, migrace je zkrátka riziko, to nelze popřít. A ten Němec, když to prostě takhle všechno dá dohromady a udělá takový jakoby v úvozovkách účetnictví, tak mu prostě musí vyjít, když ne nenávistný názor a postoj, tak minimálně nějaký obezřetný, kdyby byl prostě kritický. A rozhodně by nepraktikoval multikulturalismus a všechny takový ty hezký floskule. Ano, ano. Prostě řekl bych, že z mýho pohledu, jak jsem poznal Němce, oni se zkrátka bojejí prezentovat konzervativnějšího člověka, který ho v sobě mají, a prezentují takovou tu Merkelovou, co otvírá náruč. Ale ten je podle mě lživej a nevěřím mu, že takový Němec je. Uhum. Zkusím to teďka posunout k závěru. Několikrát padl termín, který používá právě ta německá aktivistická organizace, že bojuje proti politickému islámu. Slyšel jste už někdy něco o politickém islámu, konkrétně v Německu? Nebo u nás asi ne, ale v Německu asi ano. Já spíš ten termín slyším často, když se o islámu jakoby mluví kriticky, tak se řekne taková ta mantra, islám neprošel sekularizací, není odluka od církve od státu, tudíž islám je tak trochu všechno v jednom a tomu se dodá, že tím pádem je politický. To je, v části je to pravda, o tom není jako pochyb. Nicméně, když bych se mluvil o politickém islámu, tak já bych si představoval skutečně nějaké hnutí nebo skupinu lidí, která myslí nějak a reprezentuje skupinově určité ideje. To, co tady probíhá poslední dobou, když jsme jdeme tomu v médiích slyšeli o chalífátu, že zazněli na nějakých demonstracích, to pro mě je, řekněme, reprezentace politického islámu, ale není to zaštítěno nějakým hnutím. Prostě to tak jako zazní v nějaké skupině, v nějakého davu
ale politický islám si představuje něco, jako třeba byl Dáješ, islámský stát. Ten skutečně to dovedl do extrému a praktikoval tu svoji myšlenku. Talibán. Ale Talibán je skutečně institucionální jakoby praxe islámu. Ten Dáješ byl skutečně takovej mix, cizorodý prvek. Víme, že tam bylo x lidí z různých zemí. To byl skutečně jakoby projekt politického islámu. Na něm by to došlo dobře demonstrovat, jak to v praxi může proběhnout. Talibán, to je, ať se nám to líbí nebo ne, to je legitimní nějaká skupina lidí, která se sformovala v hnutí stranu a v tom Afghánistánu funguje. Muslimské bratrstvo. Muslimské bratrstvo, ano. To je dobrý příklad. Co se týká Německa, abychom zůstali teda v jedné zemi a nerozbředli to úplně téma, víte o vztazích právě tureckých muslimů, kteří udržují čilé kontakty s Tureckem. Politická reprezentace Turecka navštěvuje čas od času Německo s cílem oslovit své krajany. Myslím, že se tam objevily i politické tlaky, aby tyto vztahy byly malinko utlumené a aby neprobíhaly tak neřízeně. Pak by ta aktivistická organizace německá mohla mít ale oprávněné výhrady, že v podstatě se tam děje indoktrinace v německé společnosti ze strany muslimů, a pak jedno, jestli Afgánců, Turků nebo kohokoliv jiného, a že dochází vlastně ke zneužívání tolerance německé společnosti, která právě otevírá tu náruč. A oni říkají, neměli bychom ji otevírat úplně jakoby bezbřeze, měli bychom nastavit nějaká pravidla. Přece není možné si pěstovat na hrudi hada, protože oni jsou jiní, jak po stránce víry, tak po stránce tradičních kultur a tak dále. Prostě vzešli z něčeho jiného než my. Mohl bych to teďka hodně rozbřednout směrem k německé historii, nakolik mají v sobě zakódovanou tu toleranci a nakolik ji mají vnucenou. O tom se dá upřímně pochybovat. Co si o tom myslíte? Neznám konkrétně situaci v Německu a jak muslimové vlastně jsou indoktrinovány a mají nějaké ambice a tím pádem by to hnutí nebylo až tak úplně mimo. To nedokážu posoudit, ale řekl bych, že islám jako náboženství za posledních, dejme tomu, 20 let, jak ho tak sleduju, muslimové, oni zkrátka ten univerzalismus praktikují. A než že by nějaký konkrétní země měly vliv na německé muslimy, řekl bych, že spíše by byl znát vliv obecně muslimských komunit, které, dejme tomu, přiznaně a otevřeně dávají důraz na náboženství v životě muslima a aby se k němu hlásil a praktikoval. To si myslím, že tam prostě je, protože já sám jsem důkaz toho, protože já bych se vlastně o islámu nijak nedozvěděl, nebo spíš bych se nesetkal s muslimy, kdyby talenta aktivita, ta činorodost mezi muslimy nebyla. O islámu se dozvíte jednoduše, protože to zkrátka je druhý největší náboženství na světě. V médiích se o něm mluví už desítky let, vlastně víceméně nějak neustále, takže jako dozvědět se o islámu to není problém, ale řekněme realizovat trošku, když byste chtěl konvertovat, to už trošku obnáší trošku opravdu nějakou aktivitu a vytváření si kontaktů. A tady máte zkrátka modlitebny, mešity. Když chcete, zkrátka to není vůbec problém. Ale zase to nemůžu samozřejmě problematizovat, protože bych podřezal vlastní větev. Tohle, co jsem popsal, může být problematický prvek i dobrý prvek.
To znamená, že ta tolerance, rozmanitost a tak dále, ta má mít své hranice, má mít své limity, třeba počet muslimů v zemi, která má, teď nevím, kolik mají Němci, 40, 50 milionů, 60 milionů, nevím. Neznám statistiky. Tak těch muslimů je tam prostě x milionů v současné době, takže integrace ano nebo ne? Já jsem konzervativní a jsem velký kritik migrace. Rozhodně té hromadné, o které teďka vlastně byly ty debaty když byly volby. A integrace rozhodně. Já možná budu furt opakovat to samý, ale nenašel jsem zkrátka jinačí způsob, který by byl v praxi aplikovatelný. Nechci opravdu říkat nějaký floskule a hezký ideje, které můžou znít hezky na kameru, ale v praxi se nestanou. Když by Německo a jakákoliv země evropská západní se vrátila k tradiční konzervativní politice, muslim by měl klidnější život a neměl by v sobě potenciál dělat problém, jako se stal v Německu. Progresivismus, kterým bohužel se teďka Západ ubírá, ten bude hlavní zdroj tenze mezi tradičním člověkem a tím novým, který se plánuje vytvořit. A jelikož katolík má hold, on s tím třeba nesouhlasí, ale má tu zkušenost, zažil ty všechny převraty ideový, myslím, jak se společnost vyvíjí, tak on to spíš ustojí než muslim. Tohle je, řekněme teda, ne úplně kladný popis muslimů v Evropě, ale nemůžu si pomoct, bohužel to takhle bude asi v budoucnu se dít. Ten potenciál problémů bude spíš u muslima než u katolíka. A pak samozřejmě u rodilýho muslima. Konvertita, i když je pravda, že Dáiš ukázal, že konvertité byly daleko větší problém než ty rodilí muslimové. No, jsou většinou ideově zapálení. No. A jsou prostě papeštější než papež. Tamto rčení bylo pravdivý. Ale byl to takový, řekněme, impulzivní jev nebo reakce, když někde žijete, tak tam už musíte trošku kalkulovat v delším časovém horizontu. Uzavřu to jednou věcí. Na Slovensku se stal atentát na premiéra Fica. Slovák, rozhořčen vlastně tím, co Fico reprezentuje, šel a několikrát ho postřelil. Vysvětloval potom svůj čin tím, že nesouhlasí s jeho politikou, že se mu nelíbí, co Fico dělá, proč to dělá, jak to dělá a tak dále. Když vezmu rovnítko a místo Fica si představím toho německého aktivistu, tak jsem si všiml jedné zajímavé věci, že média, která jsou, řekněme, protificovsky naladěná, tak mají tendenci zjemňovat a zlehčovat v podstatě ten útok na něj, byť odsuzují násilí, odsuzují to jako teror nebo nepřípustný čin, tak ale nicméně se snaží najít co nejvíc vysvětlení a omluvy v podstatě do jisté míry, co by mělo vést k pochopení toho dotyčného atentátníka premiéra Fica. To znamená, že vlastně pochopme ho. Měl to těžký a tak dále, a tak dále. Otázka je jednoduchá. Proč se podobný vzorec nepoužil u toho Afgánce, který zaútočil na toho německého aktivistu? V médiích jsem nic takového nezaznamenal, že by zaznělo, pro boha, když ten německý aktivista poměrně nevybíravým způsobem útočil. Ostatně je to prokázaný, jaký on byl i těma rozsudkama, které už nad ním byly vyneseny. To znamená, že to byla problematická osoba, je to problematická, on stále žije. Takže tam by se dalo očekávat v podstatě podobný model, ale nic takového se neodehrálo. Takže atentátník na premiéra Fica se
do jisté míry omlouvá, snažíme se o pochopení, jo, měl to těžký ten atentátník a proto to udělal, ale u toho Afgánce, který zaútočil na toho německého aktivistu protiislámského, tak tam si žádnou toleranci nezaslouží. Prostě na ně se musíme dívat maximálně přísně. To bych řekl je téma, co možná je v evropském myšlení dlouhou dobu, nebo minimálně od doby, kdy se aktivně potýká s muslimy. A řeč je teda, dejme tomu, o Evropě, která už je tím Evropská unie, styl myšlení, jakoby nějak nabitý. A tenhle ten postoj, on akcentuje multikulturalismus, jenže on má rád jenom, řekněme, takovou tu estetiku multikulturalismu. On má rád tu pestrost. Jemu se líbí, když muslimové udělají někde na náměstí ukázku, jak vařej třeba. To je přesně ten multikulturalismus, co má ráda Evropa. Jenže ve skutečnosti ten muslim představuje tradiční hodnoty, které nejsou s tím etosem moderní Evropy v souladu. Mm-hmm. A já jsem o tom psal pár článků, když jsem před asi 4 rokama psal takovej jakoby esej o 2 filmech, belgický a pak, teď nevím, vlastně byl to asi Netflix, seriál Chalífát a belgický film Mladý Ahmed, kde se tematizuje právě extremismus mezi muslimy. V Chalífátu se řešil i Daesh. A na mě tam je vlastně, já v tom vidím zkrátka jednoduchý jakoby postoj. Evropan vlastně by nejradši ten islám totálně nivelizoval a udělal z něj opravdu kuskus a džalábi, jo. On by to chtěl opravdu udělat prostě 2D, takový kulturní prvek, ale... Folklor. Ano, folklor. Což jako muslim nechce, protože on, jak jsme se už tady před chvíli bavili, on nic nivelizovat nebude, no. On tu kulturu a to náboženství zkrátka má a je to jeho jediný hodnotový rámec, ze kterého vychází. Takže on se nezmění a ta idea Evropy, co zamýšlí, nebo jak to vidí spíš, ta se nestane zkrátka. Tak děkuju vám. Díky za pozvání.